Cenu rektora za mimořádnou vědecko-výzkumnou činnost do 35 let získává doktor Tomáš Galia. Tomáš Galia působí na katedře fyzické geografie a geoekologie Přírodovědecké fakulty od roku 2012 jako fluviální geomorfolog. Svůj výzkum zaměřuje na problematiku morfologie karpatských toků, transportu sedimentů a roli říčního dřeva v říční morfologii. Na svůj výzkum má mnoho domácích i zahraničních ohlasů a pravidelně publikuje ve špičkových světových časopisech. Dámy a pánové, doktor Tomáš Galia.